Řada Galaxy A od Samsungu patří stabilně mezi vůbec nejoblíbenější a uživateli nejvyhledávanější. Největší popularitě se pak těší kousky s pětkou v názvu. Nejnovějším přírůstkem je model Galaxy A52 S5G, který přináší až nečekaně vyváženou výbavu s vylepšeným procesorem. Jestli jde o další trefu do černého s cenou kolem 10 000 korun, si povíme v této recenzi. Na úvod si řekněme, že v loňském roce Samsung vyprodukoval hned tři modely, které se zdánlivě jmenují stejně. Šlo o Galaxy A52, A52 5G a A52 S5G, které od sebe nemáte možnost rozeznat, neboť jsou jako jednováječná dvojčata. Liší se však výbavou a jak lze vytušit, nám je dnes testovaný Samsung Galaxy A52 S5G jí má nejlepší. Vzhledově nelze telefonu snad nic vyčíst. Ano, tělo sice není kovové, ale matný plast zadní strany je velmi precizně zpracovaný a telefon si méně znalí uživatelé mohou splést s mnohem dražšími Samsungy. Tenká konstrukce a mírně zaoblené boky zase zajišťují skutečně pohodlné držení v ruce. Na redakční test nám dorazila líbivá a svěží varianta Awesome Mint. Avšak pokud vám od stíny zelené příliš nesedí, můžete sáhnout po fialové, bílé nebo konzervativní tmavě šedé. Kromě pohodlného držení musím pochválit také dobrou odezvu bočních tlačítek. Za zmínku stojí také fakt, že se na telefonu nadále nachází 3,5 mm jack, což je možná vůbec naposled, co je u modelu řady Galaxy A50 vidíme. Trumfem Samsungu Galaxy A52 S5G je zvýšená odolnost se stupněm krytí IP67, což znamená, že telefonu nevadí prach ani voda. Ve střední třídě jde o velkou raritu, kterou kromě Samsungu nabízí už jen Xperia od Sony. Na čelní straně se pod sklíčkem Gorilla Glass 5 nachází 6,5-palcový AMOLED display s Full HD Plus rozlišením a 120 Hz obnovací frekvencí. Jedná se o jeden z nejlepších panelů, na který můžete ve střední třídě narazit. Je skvěle čitelný a s dostatečně vysokým jasem. Samozřejmostí je nejen automatická regulace jasu, ale taktéž režim Always On, kdy máte vše důležité neustále na očích. Došlo také k integraci optické čtečky otisků prstů do displeje, přičemž její funkce je poměrně obstojná a rozpoznání prstů spolehlivé. Nadšení z displeje podtrhuje nasazení stereo reproduktorů, kdy se jeden nachází na spodní hraně a druhý těsně nad displejem. Telefon hraje nahlas a až překvapivě kvalitně. Samsung tak neponechal nic náhodě. Dostáváme se k vlastně jediné zásadní věci, která definuje písmeno S v názvu Samsungu Galaxy A52 S5G, a to je procesor. Jeho korejský výrobce totiž tentokrát nasadil skutečně výkonný procesor Snapdragon 778G, který ve spolupráci s 6GB operační pamětí vytváří dostatečně vysoký výkon, který postačí i náročnějším uživatelům. Standardní je pak 128GB interní paměť, ze které zbývá po prvním zapnutí 111GB volných. Naštěstí jsou ale podporovány až 1TB paměťovky a o místo tak nouze rozhodně nebude. Možná jste čekali, že Samsung konečně trochu přišlápne plyn v případě dobíjení baterie s kapacitou 4,5 tisíce mAh, jenže bohužel. Vrcholem je veskrze průměrný výkon 25 W, avšak v balení je pouze 15W nabíječka, kterou telefon budete dobíjet téměř 2 hodiny. Bezdrátové nabíjení chybí, avšak to telefonu střední třídy vyloženě vyčítat nelze. Na každý pád se výdrž bezpečně pohybuje kolem 1,5 dne, přičemž dostat se k nabíjení obden není nereálné. Zcela spolehlivě je Galaxy A52 S5G vybaven v případě fotoaparátů. Běžné focení zajistí 64-megapixelový hlavní snímač, jehož velká výhoda spočívá v optické stabilizaci obrazu. Výsledné snímky jsou jedním slovem perfektní, a to nejen barevnou věrností, ale i celkovou ostrostí. Co více, velmi dobře si telefon poradí i v noci, kdy dokáže vykouzlit překvapivě zprosvětlené snímky s minimem šumu. Dále je připraven 16-megapixelový ultra širokouhlý fotoaparát, kde Samsung zaslouží pochvalu za opravdu vysoké rozlišení, které zajistí, že i snímky z druhého fotoaparátu nijak nesklamou. Snad jen s výjimkou noci, kdy ve tmě už nepochodíte. Ačkoliv v prostředí můžete vidět, že by telefon snad mohl mít teleobjektiv, a tedy i možnost přiblížení, jde jen o digitální vábení. Zbylé dva fotoaparáty slouží pro portrétní a makrosnímky. Na druhou stranu mají neobvykle vyšší 5-megapixelové rozlišení a jsou tak vcelku použitelné.
Videa lze natáčet maximálně ve 4K při 30 snících za vteřinu s možností aktivace režimu super stabilní, avšak v takovém případě už pouze ve Full HD rozlišení. Při natáčení ve 4K lze přepínat mezi hlavním a ultraširokouhlým fotoaparátem, přechody však nejsou úplně plynulé. Zbývá doplnit, že čelní kamerka se 32 megapixely se nachází v drobném průstřelu displeje a zvládne pořídit rychle a kvalitně žádané selfiečko. Prostředí telefonu, to je osvědčený Android s nadstavbou One UI od Samsungu. Optimalizace se povedla na jedničku a oceníte nejen přehlednost, ale i snadné ovládání jednou rukou, ku příkladu v nastavení. V současné době se telefon ještě spoléhá na 11-kový Android s prosincovými bezpečnostními záplatami, avšak na cestě je již nejnovější Android 12. Jako velmi povedené a patřící mezi nejlepší ve střední třídě jsme hodnotili již Samsungy Galaxy A52 a A52 5G. A tento Samsung Galaxy A52 S 5G v jejich šlépějích pokračuje a vylepšuje procesor, který si to rozhodně zasloužil. Nyní tak telefonu již takřka není co vytknout, snad jen otravně zdlouhavé nabíjení. Jinak před sebou máme telefon se skvělým displejem i fotoaparáty, odolností, vyladěným prostředím a nijak přestřelenou cenou kolem 10 000 Kč. Netřeba dodávat, že konkurence se bude hledat obtížně, avšak přeci jen to zkusíme. Nepatrně dražší je aktuálně například Realme GT Neo 2, které oslaví všechny, kteří hledají ještě vyšší výkon. V ostatních oblastech však zaostává. Má ve srovnání se Samsungem horší fotoaparáty, prostředí a dokonce ani není odolné. Ve hře je také Xiaomi 11T s vyšším výkonem a silnější baterií. Nepodporuje však paměťové karty, má horší fotoaparát a chybí mu zvýšená odolnost. Ani poslední konkurent v podobě Honoru 50 nemá zvýšenou odolnost. Dokáže však lákat na stylový vzhled, dlouhou výdrž a rychlejší nabíjení. Chybí mu však lepší fotoaparáty a nemá ani stereo reproduktory.